Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Jeden z nejpopulárnějších loutkových projektů. To je filmové zpracování Filmfára od Jana Wericha. Jak na jeho výrobu pan Klos vzpomíná, bude předmětem této epizody. Opadá listí, nebo to je... Z 91. tady mám v závorce, že to je... Zkažená dramaturgie, bych řekl. Tam to prostě zadrhne najednou, se divák neorientuje, to bohužel teda Vlasta neuhlídala. Jsem si říkal, do prdele, tady už všichni odpadnou, že nebudou vidět, co je proč. Protože když on se... že on se zachrání tím, že přestane chlastat nebo něco takového, tak pak se to vrátí domů a teďko... To už nevím, Čeče, jaký mi to neslo problém. Tam pak ano, tam se vrátí domů, to... za tu svou ženou, mají děti, ne? No a ta se náhodou povedla výtvarně tomu Pošovi, ta holčina, to byla opravdu... A je to tam, jak je ten činovník, ty pojišťovny, který uhání toho hrdinu, aby se mu podepsal, že jo? Je to ono. Lucifer, ano, je tam Lucifer, že jo, uhání, ano. No. Nejdřív, že tam není o duši, nejdřív se nevsadí o duši, ne? To nevím, ale vím, že tam jsem si prostě bez ohledu na Vlastu vymyslel, jak to chodí s tím, jak mu dáte. Nechá udělat ten podpis a snaží se ho oblbnout tím pohybem kolem něj a tak. No tak to považuji celkem za zdařilý, ale když máte takhle, když to musíte udělat z jedné vody na čisto a uvidíte to možná za měsíc nebo za dva, tak se velmi těžko navazuje v příštím záběru jako ta kontinuita, jo. Proto právě to byla výhoda zkušenosti Pojara, že když jsem se dostal do maléru takhle nějakým, že jsem si nemohl vzpomenout, jak to bylo, ani jsem to neměl nakreslený, tak anebo se stala nějaká závada, tak on říkal, nezačínejte znova, neopravujte, já to sestřihnu, ukáže se, že třeba to nahradíme dvěma jinýma záběrama, tu situaci, nepanikařte, jako ne. Ne, nesnažte se jako být teďko perfektní, když já třeba z toho vašeho uvozovkách průseru vyberu to daleko lepší, než když to začnete předělat. No, tady totiž mě na tom filmfáru mě leží v hlavě jedině ta školní situace, kdy
A to, no, když já si nepamatuju ty názvy, kdy jde v ten klub, ten hrdina vsadit tu loterii a ten úředník té kanceláře, to říká, čísla o ty... no to jsem ještě neviděl. Jako, no, to můžete udělat jiný pohyb. To jsem ještě neviděl. Tak si představte, kdybyste místo 15 vsadil 16 a místo 9 11, no tak jste bral, jako, jo, rozumíš, tam nemůžeš udělat nic jiného, protože ten hlas, ta intonace, ten rytmus, to ti vede ten pohyb, když ti někdo dá text, no to jsem ještě neviděl, tak si představte, kdybyste to, tak najednou začneš hledat, jak bys to umístil, jak bys to uskrovnil, aby ses nenadřel a tak dále. A tady stačilo, tak byste, jo, počkej, on říkal, tak byste bral, já nevím, co třeba 300 tisíc zlatých, říkne, a kolik beru takhle, a vy to držíte, on říká, takhle? Nic. To je taky primitivní, jako, ale to kdo tam je úžasný, to je ten Verich. Jako, rozumíš? Ty to jenom papouškuješ a v tom je to posunovačství. Jako. Být animátory, to je docela blbej for, ale mít tu možnost být posunovač jako fázař, no to je geniální. Jako, no. Když to řekne splněný sen, tak vidím jenom tuhletu a potom mnoho výhrad na spolupracovníky, kdy mě dlouho trvá, než on jde Prahou. Překonám se, že jde s uspokojením rozšafně, protože všechno jasný, do budoucna to jsem milionář, hotovo. A střih a tam se hrne nějaký zoufalec. protože ta režie musí smeknout před tím, že když hraješ jednu figuru, tak jí musíš dát všechny záběry, aby si to ten člověk uspořádal a buď to od něj koupíš, nebo ne, ale když to hodíš kdekomu, kdykoliv, tak to je šílený. No, a tam to je vidět na každém druhém záběru, ty průsery. To mě mrzí s tou lakomou barkou, jo. To jsme se právě nikdy nemohli s Vlastou dohodnout. Hele, to je... Mě to tak rvalo srdce, protože to je nejlepší. Ta je nejlepší, ta Verichova pohádka, jo, ta lakomá barka. A tam jsou příležitosti neuvěřitelné, jako když jde pan učitel ukrást to prase, nebo co... Jak to bylo, tak Vlasta vymyslí senzační věc, že on proleze do statku jako pana faráře plotem a v plotě je volná plaňka a je tam hřebík. Jo? A když tam Vlasta jde, leze do toho statku, tak se zadrhne tou šálou za ten hřebík a nemůže se z toho dostat. Jako, pak se z toho dostane, vleze a zabije to prase. Jo. A já si říkám, Ježišmarja, proč to ten Metzdorf neřekne? To je přeci taková krásná věc, že když tam je hřebík, tak on jde ukrást prase, proleze, kamera zůstane na tom hřebíku a jde, podevře, je rána, prase vykvikne, on vykoukne ven, jako, a nejednou se odevírají vrata, jde barka a vylejvá vodu. A on veme mety, běží, chytí se za ten hřebík a jo,
teď se za něj chytí, když ho to ohrožuje a dopadne to dobře. A ne, že předtím, tak proč se teda předtím zadrhovat, co má v tom ty situaci, co to má za význam, jako, rozumíš? A takhle se s ní nemůžeš, když přijde a řekne, ne, teď se zadrhne a to já mám radost, když se zadrhne. A říkám, já mám radost, když se zadrhne na útěku a bude to drama. A říkám, tak to jste závislej svojí duševní existencí na kdejakým režisérovi. Aurel, to byl žák, který neuvěřitelným způsobem prošel tu školu, smekám před ním, co nadělal děti a že uživí a všechno. Ale tady, tak to bylo asi v tom filmfáru, že chtěl na mě, abych hrál v lese, už byl detail, ani nebyly vidět koruny stromů, to byl nějaký listnáče, a on je všechny udělal hezky placatý, teda hezky prostorový, tak jeden lepší než druhý výtvarně, sám se na tom podílel. A první záběr jsem měl dělat, jak jdu tím lesem a měl jsem být vidět. A ty koruny jedna na druhý nepustily tam žádný světlo nikudy. A teďko jsme museli udělat dělený obraz, to je taková tákovina strašná, jo? Dělený obraz, že se ty koruny uřízly, dali do prdele a natočili, jak oni do toho tím. Pak se vrátil film na značku do toho, jako, a natočily se ty koruny. No, prostě jenom proto, že netušil, že má ty koruny udělat placatý. Že nejde o ty koruny, ale jde o tu hru, která je dole. Že to je jenom znak a že i ta scéna prostě musí pomáhat tomu té realizaci. A říká, Beruško, rychle domů, už se smívá. A to musíte zkousnout a říct, děkuju ti.